Howard Phillips Lovecraft, Vyděděnec. Té noci hradní pán měl těžké sny a jeho hostům do rána se zdálo o rakvích, strašidlech a umrlcích. Nešťastný je ten, jehož vzpomínky jsou naplněny pouze hrůzou a smutkem. Ubohý je ten, jenž se ohlédne a vidí hodiny strávené o samotě v obrovských ponurých komnatách, se stěnami pokrytými hnědými draperiemi a řadami polic plnými starých knih, které dohánějí k šílenství. Nebo si připomene hodiny plné bázně probdělé v šeru pod bizarními, ohromnými, jakoby vínem porostlými stromy, které tiše pokyvují pokroucenými větvemi, kde si vysoko nad hlavou. Tolik mi dali bohové mně zmámenému, zklamanému, vyprahlému, zlomenému. A přesto jsem jaksi uspokojen a zoufale se upínám k těmto nesmazatelným vzpomínkám, když má mysl čas od času hrozí, že zabloudí k něčemu. Nevím, kde jsem se narodil. Vím jen, že hrad byl nekonečně starý a nekonečně hrůzný. Plný temných průchodů a s vysokými stropy, kde oči mohly zachytit pouze pavučiny a stíny. Kameny v bortících se chodbách se tu lesknou vlhkostí. A navíc vše prostupuje prokletý zápach, jakoby z navršených těl mrtvých generací. Vrchol jedné z černých věží proniká stromy až do nepoznaného nebe, ale věž se z části zřítila a není možné na ní vystoupit. Snad jen krkolomně šplhat přímo po zdi, vzhůru, kámen po kameni. Určitě jsem tam žil velmi dlouho, ale nedokážu ten čas změřit. Někdo o mě musel pečovat, i když si nemohu vybavit nikoho kromě sebe. Jedinými živými tvory kolem byly nehluční netopíři, pavouci a krysy. Mám za to, že ať už se o mě staral kdokoliv, musel být velmi, velmi starý. Protože v mých prvních představách se živá bytost podobala mě. Byla však znetvořená, seschlá a chátrající. Stejně jako hrad. Neviděl jsem pranic bizarního v kostech a lebkách, roztroušených tu a tam v kamenných kryptách, hluboko mezi základy,
Tyto věci mi prapodivně splývaly s všedními zážitky. A považoval jsem je za daleko přirozenější než barevné obrázky živých bytostí, které jsem nacházel v mnoha tlejících knihách. Z těchto knih jsem se naučil všemu, co znám. Žádný učitel na něho nenaléhal ani ho nevedl. A za celé ty roky mu v uších nezazněl lidský hlas. Dokonce ani jeho vlastní ne. O svém vzhledu neuvažoval vůbec, protože v hradu nebylo jediné zrcadlo. Pouze instinktivně tíhnul k mladistvým postavám, jejichž kresby a malby viděl v knihách. Cítil jsem se mlád, protože jsem si pamatoval tak málo. Venku, za hníjícím vodním příkopem a pod temnými němými stromy, často lehával a snil o tom, co četl v knihách. Toužebně si představoval sebe sama uprostřed jásavého davu, v sluncem zalitém světě, daleko za nekonečným lesem. Jednou jsem se pokusil z lesa uprchnout, ale čím více jsem se vzdaloval od hradu, tím hustší byly stíny a tížej na mne doléhala hrůza vznášející se ve vzduchu. O překot jsem běžel zpět ve strachu, že zabloudím v labirintu nočního ticha. Tak snil a čekal za nekonečného soumraku, i když nevěděl, na co vlastně čeká. Ve stinné samotě má touha po světle vzrostla tak šíleně, že už jsem dále nedokázal setrvávat v klidu. A tak jsem zdvihl v prosbě se pjaté ruce k osamělé černé věži, která strměla nad stromy do nepoznaného nebe. Nakonec jsem se rozhodl zlézt tu věž, i když jsem se mohl zřítit. Neboť lépe bylo zahlédnout byť jen na okamžik nebe a zahynout, než dále žít, aniž bych spatřil den. V zatuchlém šeru stoupal po ošlapaných věkovitých schodech, až došel k místu, kde schody končily. Očekával ho smrtelně nebezpečný výstup po malých výčnělcích, o které si opíral chodidla. Strašlivý a hrůzný byl ten mrtvý kamenný válec věže bez schodů. Černočerný, pobořený a opuštěný. A poplašení netopíři, jejichž křídla ho bez hlesu míjela, věštěli zlo. Ale tísnivější a hrozivější bylo, jak pomalý byl jeho výstup. Ač stoupal, seč stačil. Temnota nad hlavou, neřídla. A jeho prostoupil nový závan pachu, jakoby všudy přítomné prastaré prsti. Zachvěl jsem se, když jsem pomyslel, proč nemohu dosáhnout světla. A rád bych byl obrátil svůj zrak dolů, kdybych se odvážil. Zmocnil se mě pocit, že mě náhle zastihla noc. A já maně zašátral volnou rukou po okenním výklenku, kterým bych mohl vyhlédnout ven
vzhůru a zkusil uhodnout, v jaké výšce jsem se ocitl. A tu najednou, po nekonečné době, kdy v hrůze a nevědomí šplhal vzhůru tou zoufalou propastí, ucítil, že se hlavou dotýká něčeho pevného. A uvědomil si, že to musí být střecha. Nebo alespoň jakási podlaha. Zdvihl volnou ruku a ve tmě ohmatával překážku. Byla kamenná, neústupná. Vystavil se smrtelnému nebezpečí a vydal se okolo šachty věže, přimykaje se i k sebe nepatrnější opoře, kterou nabídla slizká stěna. Konečně překážka pod jeho rukou ustupovala. Znovu jsem zamířil vzhůru a opřel se do desky či dveří hlavou, přičemž rukama jsem se vzpíral o zeď. Z hůry nepronikalo žádné světlo. A jak jsem zdvíhal ruce, poznával jsem, že má cesta pro tuto chvíli ještě není u konce. Neboť deska byla padacími dveřmi v otvoru, který mne uvedl do jakési kamenné síně, širší, nežli byla věž dole. Nepochybně jsem se ocitl v jakési vznosné a prostorné komnatě. Opatrně se protáhl nahoru, snaže se zabránit padacím dveřím, aby zapadly zpět. Ale to se mu nepodařilo. Sotva vyčerpán spočinul na kamenné podlaze, uslyšel hrozivou ozvěnu jejich pádu. A doufal, že bude-li to nutné, dokáže je nazdvihnout. Věřil jsem, že jsem nyní úžasně vysoko. Vysoko nad proklatým větvovým lesem. Těžka jsem povstal ze země a tápavě se vydal k oknům, odkud bych snad zahledl poprvé nebe a měsíc a hvězdy, o kterých jsem čítal. Byl zklamán, protože jediné, co našel, byly ohromné mramorové bloky, na nichž byly uloženy ohavné, podlouhlé bedny divné velikosti. Zvažoval jsem a přemýšlel, jaká pak asi starobylá tajemství mohou prodlévat v této vysokopoložené komnatě, pověky oddělené od hradu pod nimi. Nečekaně jeho ruce nahmatali výklenek za hrubě tesaným portálem. Bylo zamčeno. Ale ohromný nápor síly, kterým dosud překonal všechny překážky, mu pomohl portál odtlačit. Cítil jsem, že se mě zmocňuje vzrušení, jaké jsem zatím nepoznal. Neboť několik kamenných schodů stoupajících od dveří bylo zalito světlem. Poklidně proudí
svítícím skrz ozdobnou železnou mříž. Byl to měsíc, který jsem zatím nikdy neviděl. Krom ve snu a v neurčitých vidinách, které jsem se neodvažoval nazvat vzpomínkami. Nyní jsem uvěřil, že jsem dosáhl nejvyššího vrcholku věže. A proto jsem spěchal po schodech vzhůru. Ale měsíc se náhle zahalil mrakem. A já klopítl. Stále byla tma, když se dotkl mříže. Zkusil ji opatrně a zjistil, že je odemčena. Ale neotevřel ji ve strachu, že se zřítí z té úžasné výšky, do které se vyšplhal. Měsíc vyšel. Bylo to nejďábelštější ze všech překvapení. To, co jsem spatřil, bylo to zcela neočekávané a neuvěřitelné. Nic, co jsem do té doby poznal, se nedalo přirovnat k tomu, co jsem viděl. Ten pohled byl fantastický. Byl stejně jednoduchý jako omračující. Namísto závratné vyhlídky na koruny stromů, tyčících se hluboko dole, neprostíralo se za mříží všude okolo nic menšího než pevná země, pokrytá a zrůzněná mramorovými deskami a sloupy a stíněná starobylým kamenným kostelem. Jehož štíhlá věže zázila v měsíčním světle jako přelud. Napůl bez sebe otevřel mříž a vypotácel se na cestičku sypanou bílým štěrkem, která se rozbíhala dvěma směry. Má mysl, omráčená a zmatená, jak jen může být, stále si zachovávala šílenou touhu po světle. Dokonce ani ten úžasný div mě nedokázal na mé cestě zadržet. Nevěděl jsem, kdo, nebo co jsem, nebo co může znamenat mé okolí. Jak jsem klopítal dál a dál, vkrádala se mi do vědomí jakási zasutá hrůzná vzpomínka, která mé další kroky neponechávala náhodě. Vyšel klenutou chodbou pryč z té končiny plné desek a sloupů a zamířil ven do volné krajiny. Jeho kroky sledovaly dobře viditelnou stezku, ale ta se často podivně ztrácela. A on šlapal loukami, kde jen občas rozpadlé zbytky dláždění prozrazovaly, že tudy vedla prastará zapomenutá cesta. 2 hodiny jistě uplynuly, než dospěl ke svému zřejmému cíli. Úctyhodný hrad, obrostlý břečťanem, uprostřed hustě zalesněného parku mu byl k zešílení důvěrně znám, i když ho podivně mátl. Viděl zaplněný vodní příkop a některé známé věže byly zbořeny. Naproti tomu zde byla vystavěna nová křídla, která mýlila pozorovatele. Ale s největším zájmem a potěšením hleděl na otevřená okna jasně planoucí světlem a dávající průchod hluku nevázaného veselí. Přistoupil k jednomu z nich, nahlédl dovnitř a opravdu viděl výstředně oděnou společnost vesele se bavící a čile rozprávějící. Výrazy některých tváří jakoby vyvolávaly nesmírně vzdálené vzpomínky, jiné byly cizí. Kročil nízkým oknem do zářivě osvětleného pokoje, opouštěje tak svou ojedinělou chvíli naděje. A
kráče je vstříc nejbolestnější křeči zklamání a poznání. Hrozivý okamžik se kvapem blížil. A sotva vstoupil, začalo jedno z nejděsivějších představení, jaké si člověk může představit. Minul parapet, když tu na celou společnost padl náhlý a nečekaný strach děsivých rozměrů, který znetvořil každý obličej a vyrval strašný skřek téměř každému hrdlu. Nastal všeobecný útěk a v panice a lomozu mnozí klesli v mdlobách vlečeni pryč svými společníky zbavenými rozumu. Při tom křiku stydla krev. A jak jsem stál v ozářené komnatě, sám a zmámený, naslouchaje jeho utíkajícím ozvěnám, zachvěl jsem se při pomyšlení, co asi se neviděno skrývá blízko mě. Na první pohled pokoj vypadal pustě. Ale jakmile se pohnul k jednomu z výklenků, připadalo mu, že tam někdo je. Jakoby náznak pohybu. Za dveřmi se zlatou zárubní, které vedly do podobného pokoje, jako byl tento. Jak jsem se k výklenku přibližoval, uvědomoval jsem si cizí přítomnost stále jasněji. A pak s prvým a zároveň posledním svým výkřikem, jenž byl spíše příšerným zavítím, téměř stejně hnusným jako jeho příčina, jsem jasně spatřil nepředstavitelnou a nepopsatelnou nestvůru, o jaké je lépe nemluvit, a která svým prostým zjevením proměnila veselou společnost ve stádo prchajících šílenců. V nestvůře se spojovalo všechno nečisté, zlé, nevítané, nepřirozené a odporné. Ďábelský přízrak rozkladu, staroby a spustlosti. Sknilá mokvající mátoha ohavného zjevu. Odporný výjev toho, co by milosrdná země měla vždy skrývat. Bůh ví, že to nepatřilo na tuto zemi. A ještě ke své hruze jsem spatřil vyhublé a kostnaté rysy, podměšilé, odpudivé napodobeniny člověka a jeho plesnivý, rozpadající se šat, jehož druh se nedal rozeznat, mnou otřásl ještě víc. Byl téměř neschopen pohybu, ale přece jen učinil chabý náznak pokusu o útěk. Váhavé klopítnutí však nedokázalo přemoci kouzlo, kterým ho zajala ta bezejmená, bezhlasá příšera. Pokoušel se zdvihnout ruku a zakrýt si zrak, ale jeho nervy byly natolik otřeseny, že ruka nedokázala zcela uposlechnout jeho vůle. Nepatrný pohyb ale stačil narušit jeho rovnováhu, aby neupadl, vrávoral o několik kroků vpřed. S hrůzou jsem si najednou uvědomil, jak blízko netvora jsem se ocitl. Až se mi zdálo, že slyším jeho ohavný, chrčivý dech. Na pokraji šílenství jsem přece jen dokázal vztáhnout ruku, abych zadržel smrdu té strašidlo,
které mě vehnalo do úzkých. Když tu v okamžiku nesmírného děsu ďábelskou léčkou se mé prsty dotkly schnilé, napsažené tlapy netvora pod zlatým obloukem. Nekřičel. Ale všichni krutí vlkodlaci, kteří se proháněli v nočním větru, vykřikli na místo něho. Ve stejné vteřině, kdy se v jeho mysli utrhla divoká lavina vzpomínky, která zahltila duši. V té vteřině jsem věděl všechno, co kdy bylo. Vzpomněl jsem si na to, co předcházelo hrůzy plnému hradu a stromům. A poznal jsem představěné sídlo, v němž jsem se nyní ocitl. Nejhůře jsem si uvědomoval nelidský a hnusný zjev, jenž stál posměšně přede mnou, když jsem odtáhl své potřísněné prsty od jeho. Ale ve vesmíru najdeme balzám stejně jako hořkost. A tím balzámem je zapomnění. V okamžiku vrcholné hrůzy jsem zapomněl, co mě vyděsilo. A výtrysk temné vzpomínky zmizel ve zmatku představ. Jako ve snu jsem utekl z toho zlého a proklatého hradu. Rychle a tiše jsem běžel světlem měsíce. Vrátil se na mramorový hřbitov a sestoupil po schodech, ale kamenné padací dveře se pod jeho rukama nepohnuly. Nelitoval, neboť starý hrad a stromy nenáviděl. Nyní se prohání nočním větrem spolu s posměvačnými a nepřátelskými vlkodlaky. A ve dne si pak hrají v katakombách na Frenka v zavaleném neznámém údolí Hadot u Nilu. Ví, že světlo není pro něj, kromě světla měsíce nad skalnatými hroby nebu. Ani veselý nezakouší, krom bezejmenných svátků Nitokris pod velkou pyramidou. A v nově získané svobodě a volnosti je téměř příjemná hořkost poznání, že patří jinam. I když mi zapomnění dalo klid, vždy si budu pamatovat, že jsem vyděděnec, cizinec v tomto století a cizinec mezi těmi, kdo se dosud nazývají lidmi. To vím od chvíle, kdy jsem vztáhl prsty a dotkl se chladivé, tvrdé stěny lesklého zrcadla.